spíš první a já půjdu za tebou. Mám jít jako první, jestli chce. Nebo chodit za tebou, kdyby, jo? Já tam nejdu. Pojď tam taky. Nebo tak ty lidi, jo? Kdyby někdo šel, tak zavolej. Skřípe se mi hlavu. Lidi, jo? Potom tam u cesty. Prošel jsi, poho? Jo. Není tam nic? Co v piči. Pomůže mu nějak? Nějak. To ono jak pomoct. Ne? Piče masné tady. Taky obří, že? Hej, piče, co tam ten žebřík? Žebřík, vole. Ne? Eh? Aha. Aha. Čo? Kurva. To je hluboké, ne? Radši ne. Co? No? Thank you.
Thank you.